Mě samozřejmě napadlo hned jako spojení se mnou a ten název jako bych ustanovil na názvu Nejlepší člověk na světě. Ale pak jsem si říkal, že přece jenom jako mám nějakou pokoru, tak jsem se jako rozhodl ten název změnit na Ten nejlepší člověk na světě, nebo Ten druhý nejlepší člověk na světě. Tak jednak mám nějaké občanské jméno, takže se jmenuji Filip Martinek a používám často pseudonym Fidla, čili Filip Fidla Martinek. A vždycky se jako lidi ptají, co pro mě jako ta performance znamená, tak říkám, že jako o co mě jde při té performance, tak jako sledování nějakého dechu, který plyne. Říkám, že je to jako takový dech, který plyne v zrcadle. Asi jako nejpřirozenější způsob vyjádření, jako je mě nejbližší. A to už od dětství třeba. Láska je důležitý prvek i při tvorbě, že láska se dá jako prezentovat a interpretovat jako nějaké pozitivní emoce, takže když se něco tvoří, tak by se do toho jako měly nalít nějaké pozitivní emoce, protože ty negativní se můžou sice reflektovat taky a často to někdo třeba dělá, že řeší nějaký problém pomocí tvorby, ten negativní, ale vždycky by se to mělo přetvořit v něco pozitivního, protože ta kumulace a akumulace těch špatných věcí je jako nebezpečná docela. No, jako ty reakce jsou různé a to je třeba i u performance, že jako co člověk, to jiná reakce. To jako vlastně jde uplatnit i na performance jako takovou, i na ty přednášky performativní, že to je opravdu jako různé a zároveň stejné. Když vlastně jako někdo to třeba neunese a musí odejít, ne že by jako někdo odešel z těch studentů, ale občas se to stane, nebo někdo začne něco vykřikovat. A tam v té hlavě v tom helenině tak byli ty studenti jako docela dost zaražení. Tam nastala třeba taková situace, jako když jsem chodil s nůžkama a nabízel jsem lidi jako ustřihnout něco, synknoflik. Tak jsem tak jako přišel za jednou slečnou, jsem jí podal ty nůžky a ta jako plně jako se držela té židle, jako nechtěla vůbec jako ani. No, kdyby tam nemusela být, tak bude možná šťastná, jako, tak úplně se dívala, že si to po ní vlastně jako chci. Dá se toho úplně, tam úplně zkamenila.